Наркунди. Ар. Ну так, окей. Напиши. Леким си тогда на ору. Так, кто пойдет эти? Дэйв. Дэйв. Как бежишь, Дэйв? Дэйв? Какой-то. А теперь Патрик. А бежь! Jsme dobrý. Já jsem Frank. No, takže další video, další kolo máme za sebou a teď půjdeme znovu. Takže Niky, dělej. Pojď. Debil. Dej to nahoru. Teď půjde Dave. Já se dám nahoru. Dělej, Dave. Vypadni, vole. A teď půjde Patrik. Tak toto video už bude končit, tak prosím vás, dejte nám like, odběr, like, odběr. Vole, díky. Já nevím, to stopnu, nebo no, ty vole. Takže toto video je konec, dejte nám like, odběr a těšíme se na další video, ahoj. Čau.